Dámy a pánové, dobrý den. Vítám vás u dalšího vydání Direct News. Jsme v druhé polovině léta, nicméně na letní provoz to u nás vůbec nevypadá. Rádi bychom vám ukázali v tomhle vydání, na čem makáme, co všechno zažíváme a na co všechno se můžete těšit, tak neztrácejme čas a pojďme se rovnou podívat na první reportáž. Vyrážíme, právě jsem to odbouchl zvonem. Pojďte se podívat na naši velkou kempovací soupravu, už je v pořádku. Kompletně připravená Toyota, kompletně připravený minikaravánek, nahoře se střešním stanem. Celá ta souprava je udělaná tak, aby přežila úplně všechno. Plán je takovej, že nikdy nejedeme díl jak 4 hodiny. A je jedno, jestli za ty 4 hodiny ujedeme 40 km, anebo jestli za ty 4 hodiny ujedeme 500 km. Prostě pravidlo je jet jenom 4 hodiny denně a ty dlouhý třeba 12-hodinový přejezdy děláme opravdu výjimečně. Mám to spočítaný, je to na 2 pohádky na tabletu, jo. Řidič má klid, jo, není hlad během cesty, i ty močopauzy jsou jako přijatelný, i když si je všichni jako vyberou, tak jsou jenom 4. Takže to je minimum ztrátového času. Vždycky se snažíme přijet před západem slunce na místo, kde chceme kempovat. Nikdy nekempujeme na neověřeném místě, jo? Nikdy nekempujeme úplně na divoko, přece jenom budeme se pohybovat v zemích, které nejsou na Evropany úplně zvyklí. Ten svět je teď hodně v pohybu, trošku mi to připomíná Rubikovu kostku, která se prostě teď skládá a my věříme, že se doskládá a bude pěkně jako jedna strana bílá, červená, modrá, zelená do ideálního stavu. Těšíme se na vás příště a ukážeme vám zase něco víc. Tak to byla naše první reportáž z projektu Fotr na tripu. My jsme hrozně rádi, že tenhle projekt můžeme podpořit, protože věříme tomu, že kromě toho, že to je zážitek pro Pepu a jeho rodinu, tak že to taky ukazuje, že se po Evropě, ale i po exotičtějších zemích dá cestovat bezpečně, zažít nové zážitky, posunout hranice obvyklého a prostě poznat, jak žijí různé kultury v různých zemích. Takže jsme hrozně rádi, že to můžeme podpořit. Pepu čeká celkově 8000 km, ohromně dlouhá štreka. Denně plánovali cestovat 400 nebo 4 hodiny, což znamená zhruba, já nevím, 300-400 km, takže hodně dní před sebou. Nám už se podařilo dneska taky s Pepou spojit, takže se pojďme rovnou živě dozvědět, kde se nacházejí, jak se jim daří, kam se dostali, co mají za sebou a co mají před sebou. A my už teď máme živě na telefonu fotra na tripu, Pepu Vrtala, který se teďka nachází tuším někde v Turecku na dálnici. Tak Pepo, jak se vám daří, jak to zvládáte, kam jste dojeli? Co jste zažili? Ahoj Pavle, tak my máme za sebou Černou horu, Albánii, Makedonii, potom jsme transitem přejeli Bulharsko, teď jsme v Turecku, byli jsme teď čerstvě na úžasném ostrově Boskáda, to je takový turistický letovisko čistě pro Turky s nádhernýma přírodníma plážema. Aktuálně jsme na cestě z Efezu a míříme do továrny, kde se vyrábí tady tyhle ty karavany, protože málo kdo ví, že ten karavan je z Turecka. Chytli jste nás úplně takhle jako blbě na dálnici u čerpací stanice při přejezdu, ale to se nedá nic dělat, to je kontakt živého vysílání. No, hlavně jsme rádi, že to teda takhle zvládáte, 40 stupňový vedra, to není žádná jako jednoduchá věc. Ty máš sebou dcery, jak to zvládají holky, jak to dávají? No, holky to dávají bezvadně, je potřeba si uvědomit, že my jsme na cestě 35 dní a z těch 35 dnů jsme 30 kempovali, to znamená holky spaly ve stanu, měli jsme zázemí těch kempů, hezký záchody, škaredý záchody, někdy sprcha byla, někdy tekla jenom studená voda. Myslím si, že teď je úplně nejvíc zmáhá horko, já jsem chtěl, aby vyběhli z auta, ale je opravdu 40 ve stínu, takže je nechávám chudinky vevnitř. Myslím, že jsou obě dvě strašně statečný a obdivuju je, že tu moji fotrovskou trasu dávají s takovým přehledem, i když teď jsou trošku jak smažený hranolky. No, bez pochyby musí být hodně statečný, takže děkujeme Pepo, přejeme hodně šťastných kilometrů, ať to zvládnete a těšíme se na další zážitky v rámci Direct News z vaší cesty.
Tak jo, Pavle, děkuju, zdravím všechny diváky kanálu Direkt Pojišťovny a těším se na další živý vysílání z naší cesty fotra na tripu. Mějte to se, nakopnout ahoj. A jedem. To byla živá reportáž od Pepi Vrtala z fotra na tripu přímo z Turecka. A teď už se pojďme podívat na obchodní výsledky, tak jako tradičně v Direct News se ohlížíme vždycky za uplynulým kvartálem, tak se pojďme tentokrát podívat na to, jak se nám dařilo ve druhém kvartále v kontextu trhu. Jak vidíte, tak trh neživotního pojištění rostl o 5%. My jsme patřili mezi nejrychleji rostoucí hráče ve druhém kvartálu a rostli jsme přibližně třikrát rychleji než celý pojistný trh o 14,8%. No a nejvíc na tom růstu se u nás podílelo pojištění majetku. V rámci pojištění majetku jsme byli nejrychleji rostoucí pojišťovnou, rostli jsme více než o 60% a z toho máme obrovskou radost. Nicméně nechceme usnout na vavřínech v rámci majetkového pojištění, tak jak inovujeme všechny naše produkty a snažíme se jít neustále dopředu, tak jsme se rozhodli teď inovovat i to majetkové pojištění. To znamená, vy už od 6. srpna můžete sjednávat náš nový produkt a věřím, že nám pomůže ještě více akcelerovat v rámci majetkového pojištění v dalších kvartálech. Co se týká pojištění aut, tak pojďme se nejdřív podívat na povinné ručení. Tady jsme rostli o 13%, patřili jsme zase mezi nejrychlejší a nejrychleji rostoucí hráče na tom trhu. A v havarijním pojištění tam ten růst byl dokonce necelých 30%, přesně 27%. A byli jsme zase druhá nejrychleji rostoucí pojišťovna na trhu a rostli jsme výrazněji rychleji, než rostl celý pojistný trh. Ty čísla nejsou pro nás to klíčové, proč Direct existuje a proč vlastně je Direct na trhu. Jsme tady hlavně pro naše klienty a chceme fungovat s perfektními produkty a službami. Ale to, že naše produkty a služby už využívá víc jak 400 000 klientů a dosáhli jsme tím portfolia 2,5 miliardy, jak tady vidíte vedle mě, tak to nám samozřejmě dělá velkou radost, protože to znamená, že ty věci děláme správně, klienty oslovují a dávají klientům smysl. Já jsem v úvodu mluvil o tom, že se v dnešním vydání Direct News podíváme na to, co se v uplynulém kvartále událo, jak u nás, tak u našich klientů. Jednoznačně tou nejzásadnější událostí toho kvartálu bylo tornádo na Jižní Moravě. Já jsem hrozně moc rád, že v rámci tady té katastrofy, která v podstatě ze dne na den obrátila několika stovkám rodin život na ruby, jsme zafungovali velmi rychle. My jsme ještě tu noc vlastně aktivovali krizový štáb, druhý den jsme měli lidi v terénu, začali jsme vlastně mapovat situaci, velmi rychle si sbírat podklady a likvidovat škody, což je v podstatě to, co by pojišťovna měla dělat a přijde nám to úplně normální. Ale nad rámec toho jsme ještě několika rodinám vlastně sehnali dřevo na opravu střechy, protože v tu chvíli ti lidé sice mohli mít peníze, mohli mít rychle pojistné plnění, ale nebyli schopni sehnat materiál na opravu střechy, což v tu chvíli je pálilo nejvíc. Mimochodem to dřevo jsme dali lidem, kteří vůbec nebyli naši klienti, udělali jsme to prostě pro ty, kteří v tu chvíli ten materiál potřebovali ze všeho nejvíc. A myslím si, že to je hezký příklad toho, jak se dá fungovat v rámci takovéto kalamity a mám radost z toho, že jsme těm klientům dokázali pomoct. Pokud nedej bože v budoucnu přijdou podobné katastrofy, tak nám to ukazuje, že našim klientům a nejenom našim klientům umíme pomoct jednoduše, rychle, spolehlivě a přátelsky. Další téma, které jsme zmiňovali v rámci Direct News, jsou novinky, které přinášíme našim klientům. Jednou z takovou novinkou je naše nová četovací služba, která vám pomůže, když se dostanete na naše webové stránky a nedej bože se tam někde ztratíte, přestože ty stránky jsou jednoduché a snadno použitelné, tak vám kdykoliv může pomoct právě chat, kde naši operátoři jsou připraveni vám odpovědět na vaše dotazy, navést vás do sekce, kterou potřebujete nebo kterou hledáte, nebo vám pomůžou se sjednáním pojištění. Například, když byste se chtěli pojistit, teď je léto, druhá půlka léta, pořád je cestování velmi relevantní, jak jsme viděli s Pepou na tripu, s fotrem na tripu, tak cestovat se dá do hodně zemí, ale taky je bohužel relevantní pořád ještě covid, takže se můžeme kouknout na to, jak složité nebo jednoduché je sjednat naše cestovní pojištění s právě připojištěním proti covidu a proti nákladům spojeným s případnou covidovou infekcí a jak se to dá udělat rovnou přes telefon za podpory chatu. Tak jdeme na webovou stránku direct.cz. Jak říkám, je jednoduchá přehledná
snadno použitelná, ale kdyby náhodou jdu na cestovní pojištění a řekněme, že v cestovním pojištění potřebuju s něčím pomoc, takže si rovnou můžu zapnout v pravé dolní části obrazovky chat a můžeme se zeptat našich operátorů, jak mi můžou pomoct s cestovním pojištěním. Takže jdeme na to. Ahoj, tady Pavel. Chtěl bych si sjednat cestovní připojištění nebo cestovní pojištění s připojištěním na COVID. A uvidíme, co nám odpoví. Tak vidíme, že super, taky děkuju. A já bych asi chtěl... No, je to jednoduchý, takže děkuju moc krát, když tak se znovu ozvu, rozmyslím si to a vrátím se zpátky. Tak díky moc. Takhle jednoduchý je používat chat v direktu, kdykoliv, když nebudete si vědět rady, když nebudete vědět, jak používat naše stránky, nebo nebudete něčemu rozumět v našich produktech, což se samozřejmě snažíme minimalizovat, tak vám naši operátoři rádi pomohou s úsměvem najít to řešení, které bude vyhovovat právě vaší situaci. Neváhejte, vyzkoušejte. Když budete mít připomínky, najdete, co by se dalo zlepšit, rádi od vás uslyšíme, aby jsme neustále mohli posouvat direkt dopředu. Tak jak jste mohli právě na videu vidět, tak díky zlepšené covidové situaci jsme se po dlouhých měsících u obrazovek strávených na Teamsech mohli konečně potkat osobně. Viděli jsme se v Praze a v Brně na dvou golfových turnajích, vyšlo nám fantastický počasí. Já mám obrovskou radost, že jsme si to všichni užili, zahráli jsme si hezký golf a konečně jsme se mohli vidět a pobavit se u stolu a po hře taky u piva. No a samozřejmě na ta osobní setkávání budeme chtít navázat, pokud to situace dovolí, protože věříme tomu, že osobně se spolupráce a biznis dají rozvíjet co nejefektivněji. Ta nejbližší příležitost se osobně potkat bude v rámci naší konference, kterou budeme dělat v průběhu září v Praze. A takže s těmi z vás, jak nám to kapacita dovolí, tak s některými z vás se budeme moct potkat osobně. S ostatními se budeme rádi spojíme na dálku, digitálně, virtuálně, tak aby jsme zpřístupnili tu konferenci co největšímu počtu našich obchodních partnerů, aby každý z vás mohl vidět a zažít z první ruky, jaké novinky připravujeme, co přinášíme do dalších měsíců, kam chceme direkt posunout, co jsme zažili a jaké to nese výsledky. Takže těšíme se, že se s váma uvidíme v rámci naší konference a že společně posuneme náš biznis dopředu. Těšíme se, určitě přijďte.